Zkusíme to ještě jednou, zkusíme to spolu. Není. Ahoj, já jsem novopečená maminka Lucie a tohle je moje dcera Olivka. Tohle je zápis do deníčku za 12. měsíc, i když Olivka už měla rok 11. srpna, takže jsme trošku zpoždění. A víceméně bude mít za pár dní už 13 měsíců. Ale já bych chtěla mluvit o těch změnách, které právě nastaly za ten poslední měsíc a počítá se to vlastně do toho 12. měsíce. Potom to další video bychom natočili asi v 18 měsících, protože přece jenom těch změn zase až tolik není, nebo nejsou tak markantní ve srovnání s tím, co se událo třeba za ten poslední měsíc. Já uvidím, jak to budeme s Olivkou zvládat. Ona už je teďka taková čipera, běhá kolem, takže asi si bude hrát s pejskem. No takže velké změny pro nás. My jsme jeli na návštěvu k babičce, takže si všimnete, že spousta těch videí, které jsem natočila, jsou dost podobná a já jsem vlastně točila spoustu najednou a teď stříhám, proto jsem neměla právě čas natočit tady toto pro vás. A tak to děláme tak trošku zpětně, ale já si myslím, že to moc nevadí, protože přece jenom ten 12., 13. měsíc je tak jako podobný. Co se událo? Tak za ten 12. měsíc my jsme se teda vážili, měřili, protože jsme byli u pana doktora. Olivka má 11 kilo, 11,4, to bylo tak 12,5 měsíce a 84 cm, takže se nám zase vytáhlo trošku. Ve 12 měsících měla 10,6 a 80 cm, takže nám porostla za půl měsíce docela dost, se opět vytáhla. Jinak já jsem mluvila posledně o tom, že používáme pampersky, vzhledem k tomu, že jsme teď u babičky, teda pampersky Huggies, vzhledem k tomu, že jsme u babičky, tak jsme začali používat pampersky, ale já s něma nejsem spokojená a každopádně bych je nedoporučila, ale to samozřejmě záleží na vás. Takže my teď zkoušíme Happy. Já bych řekla, že to je tak těm Huggies asi nejblíž a přemýšlíme nad tím, že bychom Huggies možná objednali, ještě uvidím. Zatím teda ty Happy jsou asi to nejlepší, co jsme teď momentálně zvládli najít v klasických drogeriích. Takže stále máme velikost 4. A co se týká krmení, já jsem mluvila posledně o tom, že přestáváme kojit. Takže já jsem plánovala, že ve 12 měsících nebo kolem Olivky narozenin přestanu kojit. Ale právě nastala trošičku změna pro nás. Olivka chytla nějaký virus. Každopádně víme, že to nebyl rotavirus, protože proti němu je očkovaná a trošku nás to zmohlo. Ona v tu dobu zvracela hodně, měla průjem, takže my jsme čekali asi 2 dny, snažili jsme se to nějakým způsobem zvládnout a po 2 dnech, kdy několikrát po sobě zvracela a měla průjem, tak jsme šli k doktorovi, protože jsme měli strach, že bude dehydratovaná. Takže nakonec jí napíchli infusku, dali 2x 100 ml vody nitrožilně a pak jsme dostali nějaký pitíčka a od té doby se to uklidnilo, také nám dali něco proti zvracení, takže samozřejmě, že jsme to neřešili žádnýma antibiotikama, něčím takovým, ona se s tím vyrovnala sama, jenomže právě nastala velká změna a já na to nejsem zvyklá, že by Olivka neměla chuť k jídlu. Takže jsme s tím docela dost bojovali. Ona nechtěla nic jíst, nechtěla políkat větší kousky, takže jsem se znovu vrátila víceméně k té výživě, co jsme měli úplně na začátku, kdy jsem jí vařila jenom kašičky a na nejvýš jsem jí mixovala ovoce, zeleninu.
Takže jsme nějakou dobu museli dělat tady toto, kdy ona vždycky, když našla nějaký větší kousek v tom jídle, tak to nechtěla. Takže jsme s tím opravdu bojovali a množstvím nechtěla tak moc jíst. Byla taková hodně náladová, protivná. A bylo to takové celkově pro nás náročnější. Takže to trvalo skoro měsíc, než jsme se vrátili zase k tomu, kde jsme byli vlastně před tím měsícem. A teď už jsme teda zpátky. Já jsem v tu dobu začala kojit trošilinku víc. Kojila jsem 2krát denně, nebo víceméně na požádání, když si chtěla trošinku cucnout, tak dostala i v poledne. Ale pak jsme to zase zvládli pomaličku odstavit a po narozeninách asi před 2 týdny, já bych řekla tak 12,5, jsem přestala kojit úplně. Takže teď už nekojíme, dáváme si jenom mlíčko umělé ráno a večer. Já jsem měla teda původně mlíčko z ciziny, takže teď zkoušíme hami a vypadá to, že nám chutná, protože ono je to dost podobné složením tomu, co jsme měli. A jinak teda je to legrační, ale začíná se zajímat trošičku víc o to chce jíst vlastně sama, hodně strká ruky do jídla, což je docela legrace, když nejste někde na veřejnosti a nemáte ji pěkně oblečeno. Ale jinak jako jsem z toho nadšená, protože předtím jsem ji musela tak nějak nenutit, ale víceméně jí to nabízet. Teď už si tak jako sama tu žičku vezme a snaží se krmit sama. A vždycky po jídle ukazujeme, že už není a vezme si vlastně lžičku do ruky, míchá v té misečce, kontroluje, že tam už opravdu nic není. Jinak všeobecně ohledně toho jídla těch změn moc není, my už krmíme skoro všechno. Já jsem teda neskoušela ještě jí dávat pít plnotučné mléko jako takové, protože my používáme ty batolecí, ale jsem tam to do receptu, když vařím rybu, tak tam trošku polotučného mlíka dám. Já si myslím, že ona si na to musí zvykat tak jako tak, jinak používáme samozřejmě jogurty a tvaroh, bílé jogurty a tvaroh a mícháme do toho ovocíčko. Já jsem tak nějak zjistila, že to vypadá, že nemá ráda rajčata, ale to jsem taky neměla ráda, takže to není překvapení, ale jinak mi sní v celku cokoliv. Občas se stává, že když je to trošku hrubější, tak jí to moc nejede. Na snídaně míváme teď, kromě toastu, zkoušíme hloupáček, rohlík a podobně. To se docela ujalo. Na svačinky stále používáme ovoce zeleninu namixované nebo celé na kousky nakrájené a na oběd už mícháme normálně klasicky třeba bramburky s kuřetem, se zeleninou a tak podobně. Snažíme se kombinovat ty bílkoviny s těma cukrama, aby to měla hezky vyvážené. Na svačinky odpoledne mívá vždycky něco s mlíčkem, takže to děláme buď tvaroh nebo jogurt s ovocem, nebo někdy se zeleninou a dostane sem tam sušenku nebo křupky. A na večeři to tak většinou bývá kaše, normálně, protože se jí potom dobře spinká a ona už je tak navyklá, je spokojená a vyhovuje jí to. Takže jí dávám, teď jsem jí dávala noční hamy kašičku, ale mícháme to, teď tam mám myslím nějakou jáhlovou kaši, takže jak to vyjde, tak to děláme. To je ohledně jídla, jinak ona si teď už pokouše, zoubku máme 6, 4 nahoře, 2 dole a teď nám leze jeden vlastně na boku dole a 1 stolička. Ale to už by bylo tak zhruba kolem toho 13 nebo 12,5 měsíce, kdy jsem si všimla, že nám to leze. Ty zoubky nám dávají zabrat, má hodně nateklé dásně, hlavně na té pravé straně nahoře a dole, takže to bolívá a míváme nejvíc problémy
většinou k večeru, takže mažeme gelíkama a sem tam jí dávám kamomilu, aby se jí líp spinkalo. Když opravdu není zbytí a hodně pláče a není k uklidnění, tak jí dám Nurofen, ale tomu se snažíme vyhýbat. Takže když je potřeba, tak samozřejmě i v tom bránit nebudu a dám. Jinak očkování jsme přežili ve zdraví, tam žádný problém nebyl, akorát jsme ho museli trošičku oddálit, takže jsme nebyli na očkování tak, jak měla být původně objednaná na začátku srpna, ale byli jsme až, myslím, kolem jejich narozenin. A to bylo právě kvůli té plujmové nemoci a očkování jsme zvládli, akorát plakala při tom očkování, ale potom hned už byla v klidu, teplotku jsme neměli a všechno proběhlo v pořádku, takže za to jsem strašně moc ráda. A já jsem mluvila o tom jídle jako takovém, ještě bych se chtěla zmínit o pití. My jsme ze začátku měli tak jako trošku, ne problém, ale ona nebyla do toho nějak žhavá a teď se to taky změnilo a moc ráda si pije si třeba z lahviček, z flašek, tak jako jsou tady, takže můžeme pít spolu z jedné flašky, nevím, možná jste proti tomu, ale my to tak děláme. A pije si taky z takových jednoduchých pítek, já jsem to dávala do toho videa, co se týká příkrmu, vám tam ukazuju, co používáme a funguje to pro nás výborně. Já jsem teda lahve vysadila, nebo flaštičky na pití vysadila už asi kolem 7. měsíce, kdy jsem se rozhodla, že budu pokračovat kojit za prvé a za druhé v tu dobu ona měla trošičku větší nároky, takže já jsem potom začala už s těma klasickými pítkama a nikdy jsme se k flaštičkám nevrátili. Takže pro nás výhoda a nevýhoda. Výhoda teda, že to nebudeme muset odnaučovat a nemáme na to návyk. Nevýhoda, co se týká spaní. Já jsem o tom nemluvila. My jsme teda nikdy se spaním v noci jako takovým problém neměli. Já jsem trénovala už od 7. měsíce, od 7,5 měsíce spinka sama v postýlce a spí celou noc. Občas se budívá brzo ráno, tak třeba kolem 5, ale většinou spí teď do 6, do půl 7. S čím já mám problém jako takovej, možná, že to není problém, já to jako problém nevidím, ale trošičku se to problém občas stává, je to, že mi usíná v náručí. Já jsem, vzhledem k tomu, že ji nedávám flaštičku, tak některé děti usínají s flaškou. Ona mi usínala dřív při kojení, takže to jsme vlastně odbourali. Ona si dostane napít a potom jdeme do postýlky. No. A teď jako pro nás je to takový rituál, že já si ji vlastně podržím tak v té náruči, ona se ke mně přitulí a hezky spinká. Na jednu stranu to problém není, protože většinou spí docela rychle. Pokud nespí rychle, tak ji tam chvilenku nechám, když se trošičku rozčiluje nebo tak a vrátím se třeba za 5 minut a potom není problém uspávat. Ale trošičku problém v tom, že kdybychom chtěli teda někam s tatínkem vyjet nebo vyrazit a chtěli bychom ji nechat u babičky, tak by to tak musela praktikovat taky. Takže tady z toho hlediska je to trošku problém, protože je to vlastně zlozvyk, který jsme jí, nebo já jsem ji naučila. A ono je to tak trošku pro mě těžké, protože já mám pocit, že u toho kojení to byl takový ten moment, kdy jste s tím dítětem sami. A nám se to líbilo vlastně už potom později. Já z toho začátku jsem moc nadšená z kojení nebyla, ale potom, když vidíte, že je to mimčo spokojené, jak tahá a jak se na vás kouká, úplně vás božňuje, tak je to úžasný pocit, když ho držíte v té náruči. A teď, když mi usíná v té náruči a já se na ní dívám, jak spí, tak pro mě je to taková trošku náhražka. A možná, že je to spíš o mě než o ní, ale teď momentálně vidím, že kdykoliv ji položím do postýlky, aby si tam spinkala sama, tak nám to zatím ještě moc nejde. Takže to je takový trošičku náš problém a myslím si, že to nebude zase až tak velký problém to odbourat, ale mně se do toho teď momentálně nechce. Já jsem si říkala, že jedno po druhém
a že bych se tomu věnovala, ale vzhledem k tomu, že jsme cestovali a jsme teď u babičky a ty podmínky jsou trošku jiné, tak na to moc nespěchám. Jinak teda babička zkoušela taky uspávat stejným způsobem a šlo jim to výborně, takže z druhé strany nevidím důvod, proč bychom tak nemohli pokračovat, protože je to takovej ten čas pro nás a je to takový jako tulici čas a já jsem ráda, že se ještě tulí a jsem ráda, že máme takovou tu chvíličku sami pro sebe. Co se týká těch dovedností, tak toho bylo strašně moc tenhle měsíc, takže děláme spoustu věcí, ukazujeme, jak je veliká, tleskáme, děláme indiány. Já vám to tady ukážu ve videích, abyste viděli zhruba, jaké děláme pokroky. Já jsem si to musela napsat, protože je toho strašně moc, ale samozřejmě hází věci stále ven z ohrádky, ale novinka hází i věci dovnitř, třeba do misek, anebo do malých otvorů, zkouší házet kamínky. Jsme hodně na kamínky, jsme hodně na písek. Na pískoviště vlastně s pískovištěm jsme se seznámili až tady, takže z toho je hrozně nadšená, hlavně teda štěrk a větší kamínky. Jinak chodila z toho začátku, kolem toho 12. měsíce, chodila s oporou a pak během týdne začala chodit sama, takže teď už běhá sama, už víceméně to tak nějak upřednostňuje před lozením po kolínkách, takže máme co dělat. Musíme ji pořád dohánět, musíme ji pořád sledovat, co dělá, aby si neublížila. Samozřejmě, že u babičky jsme to taky museli zabezpečit, takže jsme rožky zakryli a odstranili jsme věci, které byly nebezpečné. Jinak teda babička nám pořídila ohrádku, aby to bylo pro nás jednodušší. A co dál, s tím stavěním je čím dál lepší, postaví se i sama, předtím potřebovala trošičku oporu, teď už si dřepne, stoupne, takže já jsem v ní úplně nadšená. Čteme knížky se zvířátkama, zatím jako pohádky jako takové ji nezajímají, ale hodně písničky na YouTube. My jsme si oblíbili spoustu anglických písniček, protože jsou takové jako veselější, ale samozřejmě, že zpíváme české písničky, zpíváme jich hodně. To není, že bychom vytlačovali jedno nebo druhé upřednostňovali. Jinak tulí se, mazlí se a je se mnou moc ráda. Opět od 12. měsíce trpíme separační úzkosti, takže je na mě trošičku víc nalepená, no a tak s tím se nedá nic dělat. Trošku jsme s tím bojovali, ale babička to zmákla, takže si ji bere sem tam na procházky a já mám trošičku víc času pro sebe, za což jsem moc vděčná, protože ona byla na mě tak závislá, že jsem měla strach, že potom, když budeme chtít nikam jít, takže to bude problém. Takže to zvládáme bezvadně, na návštěvy hodně chodí, už nemá problém, akorát jsem tam má momenty, když bolí zoubky, že opravdu na mě visí, že nikam nechce jít. Jinak je hodně veselá, hodně společenská, zajímají druhé děti, samozřejmě, že o hračky se moc dělit nechce, ale to tak nějak patří k tomu období. A napodobuje hodně činností, všimli jsme si, že třeba dává věci nebo ví, že se vyhazuje do odpaďáku, donesla mi ponožky na požádání, nosí botičky, sem tam si vytáhne, co si chce oblíct. A to jsou takové ty náhody a sem tam se to opakuje, sem tam ne. Co se týká mluvení, hodně říká teďka ta, má, moc sem tam zvojuje, sem tam ne, ještě nemáme tak nějak vychytané ty výrazy konkrétně, ale sem tam slyšíme něco a pak to zase zmizí. A vzhledem k tomu, že na ní mluvíme 2 jazyky, tak já čekám, že s tím mluvením budeme trošičku zpoždění, ale zatím to vypadá, že se vyvíjí výborně, není tam nikde žádné zpoždění, takže možná, že se to odrazí jenom na tom jazyce. Jinak se mě hodně chytá za sukni, takže si musím dávat pozor na to, co si oblékám hodně experimentuje, jak vidíte, tahá mě za vlasy, strká nám prsty do uší, do nosu, do pusy, počítá zuby,
všimla si, že máme víc zubů než ona, takže to taky kontroluje. A jinak máme problém v tom, že nespí v kočárku, ona je tak strašně živá, že jí to moc nejde, ale s pinkami normálně v nosítku, takže to je jedna z věcí, kterou využíváme. Nosítko samozřejmě teď v Čechách používáme hodně, protože tady to počasí není takové jako u nás. A co se týká jako celkově toho objevování, je hrozně zvědavá. U babičky máme ještě jednoho pejska, my jsme si přivezli našeho pejska sebou, to cestování stálo za to teda cestovat s malým dítětem a ještě se psem, to je opravdu zážitek a potom ta cesta autem samozřejmě. Taky jsme byli na dovolené, já jsem přemýšlela, že bych vám na dovolené, na víkend na Dolní Moravě, že bychom vám tam hodili jenom vlog, abyste viděli, jaké to bylo a jak jsme to zmákli. Maminka, babička, dítě a 2 psy. To bylo fakt super, můžu vřele doporučit. Myslím, že jsme pobavili všechny, když jsme vystupovali z auta. Jinak teda celkově ten 12. měsíc byl hodně vzrušující, spousta nových věcí, pořád se učíme za chodu, prostě sem tam nám něco jde, sem tam nám něco nejde, já si myslím, že to tak máte všichni. Co se týká mě, stále pokračuju, cvičím, nedostala jsem se ještě k tomu, že bych třeba chodila pravidelně běhat, ale díky babičce, díky babičce můžu chodit pravidelně cvičit a mám pravidelnější stravu, takže to je výhoda pro mě a já jsem za to strašně moc vděčná. Tak my jsme teďka trošku oplakaní, půjdeme na oběd, půjdeme se nabaštit, já tady mám v klidně i psa, i dítě. Moc vám děkuju za pozornost, doufám, že jsme vás pobavili, že se vám líbily i ta videa a když budete mít nějaké připomínky, otázky nebo nějaké nápady, jak co zlepšit, tak se neostýchejte a napište. Já moc ráda odpovím, zareaguju a příště zase na viděnou. Ahoj.